to celou noc. Od půlnoci až teď. Večer, jako celou noc, od půlnoci až do pěti rána, jako fakt. Jo, promiňte, já už... Já říkám, to není možné, aby to šlo jako zvenku, jako celou noc až do teď. Jako už by, jako mohlo být konec, jako půl šestý ráno, od půlnoci. Pikantak. No, tady to nebejvá v tady v tom baráku. 4 roky tady bydlím a poprvýkrát se to stalo. 4 roky a nikdy se tohle nestalo. To by taky už...